V tomto videu si společně ukážeme všechny potřebné kroky pro založení nového účtu v Mergádu. Nejdříve do prohlížeče zadáme adresu www.mergado.cz. Na úvodní stránce Mergáda klikneme na tlačítko Vytvořit účet. V přihlašovacím formuláři vyplníme všechny položky, uživatelské jméno, e-mail a heslo a zatrhneme souhlas s obchodními podmínkami. Po vyplnění položek klikneme na tlačítko Registrovat. V následujícím formuláři pro doplnění údajů můžeme nastavit osobní a fakturační údaje a délku fakturačního období. Po vyplnění všech potřebných údajů zvolíme tlačítko Dokončit. Po úspěšné registraci Mergado odešle potvrzovací e-mail pro aktivaci účtu. Přejdeme do e-mailové schránky a v potvrzovacím e-mailu klikneme na odkaz. Díky tomu se účet v Mergádu aktivuje a můžeme se do něj přihlásit.